Takže čau lidi, tady Redík z kanálu Redík Plays a vítejte u prvního let's play z serveru Mineplex EU. Nemyslete si, že budu v podstatě kopírovat, ale doufám, že mě za to nebude hejtovat, že to je jedno. No a vlastně co chci, budeme tady hrát hlavně Super Smash Mobs. A no, tak se na to spustíme. Kdybyste se divili, proč mám tak málo gemů, tak vám to za chvíli ukážu. Drmen a sněhulák. Vezmeme sněhuláka třeba. Upozorňuji, že faily, které tady budu dělat, jsou opravdu trapné, takže mě za to nehejtujte. Někdy mám takové lody. Já si srandu, že to je utro. Bow. Výborně. Focus, blue, black. Tak, cítni, kde seš? Kde seš? Promiňte, že jsem teď nemluvil. Jsem byl docela soustředěný. To je jedno, jdeme dál. Jak? Cítní skeleton. Sračkový. Skeletona jsem hrál, docela mi to šlo. Ale docela dost na to. Bam. Bam. Takže to tak nemluvím. Do you want to kill a snowman? No. You can't kill a snowman. Like me. Shit, the boss, the animation, jaký pitomostí. Čemu je to nejbaběji, že? No. Ne?
Druhé místo, to je docela dobré. No, když přemýšlím, že bychom si zahráli taky jinou hru. No, vidíš. Jo. Tak si dáme ještě jednu hru. Za Indika třeba. A vlastně tak nevnímejte to, co jsem říkal teď na začátku, ale vlastně budeme hrát různě hry na přeskáčku a to je úplně jedno jaký, zkrátka jakýkoliv, jo, vždycky na přeskáčku, ale vždycky určitě tam bude vždycky Super Smash Mobs. Jasně. Super Smash Mobs je nejlepší. No a tohle se bude možná nejspíš takové kratší video, protože dneska nemám moc náladu na natáčení. A jinak napište, co příště bych si měl koupit, jestli psa nebo creeper. A se zařídím jen podle vás. Slime, hej. Zelený zase. Slime. A taky si řekněte, za jaký kity bych měl hrát jinak. Jako ultra, to se asi kupovat nebudu. Protože to je byt drahý. Blink. Tak, si tady trochu zakempíme. Za chvíli půjdu do boje, ale jenom to dohýluju. Bam. Blink. Výborně. No, blink je taková docela šikovná věc. Když jste v nebezpečí. Jak mi to, proč mi to dneska nejde? No, tak tady ten udělal chybu. Že nebyl začne. Vlastně nevím. Dobře. Tam. No opravdu se omlouvám, že to tak málo mluvím, ale nevím, co bych říkal vlastně. Jo.
Jinak vlastně zbývá Godcraftu, kterým hrál docela dost. Tak jsme udělali Ringscraft, je to úplně to samé v podstatě. Ale item dám i do popisku videa, jestli budete chtít. No, dám ji do popisku videa a pokud budete chtít, klidně se na to přijďte podívat. Je tam zatím hodně a bude to jako dlouho, budeme to stavit. Stavím Rebor a pokusíme se postavit i jezerní město. Ale Dale, a to město před tímto ne. Nevím, jak se to jmenuje. Vím, že v angličtině je to Dale. A jak je to v češtině, to nevím. No, každopádně. Tak, to necháme. A půjdeme pryč a zahrajeme si jednu nějakou hru. Nějakou, nevím, jakou. Tak, já odejdu. Tak. A co to se zavádí? Lagi. No, tak střih. Dobře, teď to nějak nefunguje. Tak, takže jsem zpátky. No, jsem zpátky, takže můžeme pokračovat. A dáme. Ne, super smash, ne. Tak si dám arcade, něco třeba. Tady si dáme tak 3 hry. 3, 4. Nebo 5 her, tak uvidíme podle času. No, 5 her určitě. Dáme 5 her. No, to je tohle. Tak. Jo. No, co si tu dávám? Tak. 3 jsou živý. Máme F1. La. Ano, sledujeme tohoto chlápka, který běží odvážně běží a vyhrál! Je to on, ano! Výborný hráč! Za 60 sekund. Už mě neuvidíte. Dokáže to tady nejde ničit. Byste rozgrýfovali. A vidíte dveře, pokud tady. Jako taky jste úplně nevychovaný. Co by vám na to řekla Jolanda? Chcete to opravdu vědět? A je, to jsem se bála.
Když pro dnešek by to mohl být konec. No takže já se s váma loučím. Dejte popřípadně like, nejlépe odběr. A určitě se podívejte na toto video. A doufám, že mě budete podporovat další tom, protože opravdu teď začínám jenom. A nevím, kolik mám věru. A to jsem se teď nedíval dlouho. Ale opravdu myslím, že bych mohl být docela úspěšný, protože pro vás měli byste aspoň novýho let's playera, který by mohl natáčet, myslím, zajímavých her. Podle toho, jak chcete vy hry. No a nejspíš se uvidíme u dalšího let's playe, možná z Maplexu, možná z něčeho jiného. A no, ale uvidíme se příště, takže čau.